Pane Táborský, bude vás čekat vlastně velká honba za Jarou Cimrmanem letos. Tak jak vzpomínáte na natáčení a obohatilo vás to třeba v něčem? Tak určitě, navštívil jsem spoustu míst, které jsou takzvaně stopami po našem géniovi Jarovi Cimrmanovi. Místa, která jsou často velmi pěkná a na těch místech zábavní a chytrý lidi, který je obhospodářovávají. Navíc, jak bylo vidět z některých fotografií, jsem na ta místa jezdil bizarními dopravními prostředky, jako třeba moped Stadion nebo Velorex, ale taky třeba Jindřichohradeckou parní úzkorozchodnou lokálkou. Takže jako zážitky obrovský. No a tam právě padlo, že pan Svěrák byl velkým vlastně, jak to říct, lákadlem pro davy fanoušků. Jak to probíhalo to natáčení teda v tomto smyslu? No, tak jako Zdeněk je samozřejmě populární kamkoliv přijde, ale on se vlastně objeví ve dvou těch dílech se objeví a některý ty místa byly poměrně komorní, takže tam se to dalo uhlídat, ale jinak, když přijde někam, kde je hodně lidí, tak samozřejmě se s ním chtějí fotit, chtějí podpis. Je to logický. No a něco nového třeba ohledně Jary Cimrmana tam jako padne, co jsme třeba nevěděli nebo netušili? Tak každý to místo je nějakou novinkou. Někde, jako víte, máte místo, kde je důkaz toho, že byl třeba vyhozen z vlaku, protože neměl jízdenku. Jinde jsou tam otisknuté jeho stopy, protože tam dlouho čekal na vlak a podobně, takže toho je strašně moc. A my jsme se snažili ty místa přiblížit, protože by to mohly být hezký příležitosti a typy na výlet pro lidi, kteří mají rádi tenhle humor a chtějí se pobavit. Máte třeba pocit, že i mladší generace teďka objevuje Jaru Cimrmana, že to pořád rezonuje v lidech našich? Určitě, protože já jsem už je 12 let skoro, co jsem začal v divadle Jary Cimrmana hrát, a tak jsem, protože v těch posledních letech předtím jsem tam jakoby nechodil naživo, tak jsem byl zvědavý, co tam chodí za publikum, jestli to není trochu jako divácký skanzen. A ono vůbec ne. Tam chodí mladí lidi, teď tam samozřejmě už vodějí svý děti, kolikrát ještě fakt malinký, ale většinou to vysvětlují tím, že to děti znají, jakoby z televize, z desek, a že jim to chtějí ukázat naživo. Vlastně se tím vychovávají noví a noví diváci a je to důkaz toho, že ten humor je chytrý a kvalitní a přetrvává. Ještě můžeme přiblížit vánoční téma třeba. Jak se těšíte na Vánoce? Jakhle to spojíme? Vánoce. Vánoce jsou pro mě vždycky takovou příležitostí, že se potká rodina a že se tak nějak v klidu posadíme, popovídáme si a zazpomínáme na ten rok a vlastně vážíme si toho, v jakém počtu se scházíme, protože v průběhu života člověk o některý ty členy rodiny přišel a tak si to o to víc uvědomujeme na Vánoce. Máte nějaký oblíbený druh cukroví? Jsou to rohlíčky nebo linecké? Na rohlíčky já moc nejsem. Já miluju vosí hnízda. No já mám radši takový tyhle ty vlhčí, jakoby ochucený cukrovíčka. Takže asi nejradši ty vosí hnízda. No a jaký typ salátu bramborového se u vás dělá? Je to třeba se salámem, bez salámu, s majonézou? Jak to máte nejradši? Já ho postupně vylepšu, upgradeuju. Dával jsem tam šunkovej salám. To bylo podle tatínkova vzoru. Teď už ho tam nedávám, ale zase mám různé vychytávky, jakože mladá cibulka, že se musí spařit, aby ten salát byl potom lépe stravitelný. To jsem se naučil. Vždycky tak brouzdám po internetu, po těch kuchařích dobrých, který něco raději a občas si z toho nějakou radu vezmu. Ale je to takový jako, je to většinou podle toho vzoru, tak jak ho dělal táta, no, jak to v rodině máme rádi. A ještě poslední otázka, máte nějaké přání do nového roku třeba i pro naše čtenářky možná?
Já bych si přál, aby po těch asi 3 letech, kdy žijeme opravdu ve velkým napětí z různých důvodů, tak aby tohle už přestalo.